To, že auditní systém České republiky selhal, byl výsledek kontrolní mise Evropského kontrolního dvora. V důsledku této mise byla Česká republika přiměta nebo donucena k tomu, aby radikálně přeorganizovala svůj auditní a kontrolní systém. Jaké byly hlavní výhrady? Ta nejobecnější, a musím říct, že když jsem to v evropské zprávě četl a doloženo mnohými dokumenty, tak mě bylo i s tím způsobem stydno, bylo, že český auditní systém neposkytuje obecně věrohodné informace. Abych uvedl jenom nějaké přesnější ještě ukázky, takže například metoda výběru vzorku pro audity nebyla korektní a způsobila, že většina důležitých jevů nebyla zachycena. Čili převedeno do lidské řeči, zvolili takovou metodu, aby nic nenašli. To je, tak to prostě je, diplomaticky to zní složitěji, ale jádro je toto. Za druhé, ministerstvo například udělovalo výjimky z toho, aby se vrátily korekce a těch výjimek dalo až 96%, čili opět přenášelo náklady na Evropskou komisi. Dámy a pánové, to, že je tolik problémů v čerpání evropských peněz, znamená pouze, že evropské kontrolní metody jsou významně lepší než naše národní, protože nikdo z vás si přece nebude myslet, že v rámci národních veřejných peněz je ta situace lepší. Pouze Evropa nám ukázala, o co jde. A to bylo způsobeno chybnou koncepcí auditu ministra Kalouska. Snad poslední poznámka, prostě záležitosti, které byly na začátku jistě nesprávné a vážné, ale z hlediska finančního místního rozsahu měli příležitost se rozvíjet další 3-4 roky a z problému, který by byl nepříjemný, ale v zásadě technicky řešitelný, jsme dospěli do úrovně, která je skoro neřešitelná.